Dobrý den, dnes bych vám rád představil tento zajímavý dům v obci Blížkovice. Městys Blížkovice je nedaleko Vranovské přehrady a také Moravských Budějovic a Znojma. Dům má pro své budoucí majitele hned několik benefitů. Například je to velký pozemek přes 6300 m². Dům samotný má obytnou plochu téměř 300 m² a je kompletně podsklepený. Má přízemí po rekonstrukci. První patro modernizaci teprve prochází. V přízemí najdeme ložnici majitelů, dětský pokoj a velký 60-metrový obývací pokoj s kuchyňským koutem. Z obývacího pokoje můžeme také vejít na terasu, ze které je výhled do dvora. V prvním patře jsou opět 3 velké místnosti s kuchyňským koutem a koupelnou. Velký pozemek nabízí mnoho možností využití. Jedna z nich je možnost chovu koní, jsou zde stáje i ohrada pro koně. Součástí areálu jsou 2 garáže. Jedna je v suterénu domu a druhá ve dvoře. Ve dvoře jsou i další hospodářské budovy, které lze využít. V městysu Blížkovice najdete mateřskou i základní školu, praktického lékaře i s lékárnou, poštu a mnoho dalšího. Spojení s okolím je zajištěno vlakem nebo autobusem. Je zde přímé spojení do Znojma i do Moravských Budějovic. Zaujala vás tato nabídka? Zavolejte a domluvíme si termín prohlídky. Těším se na vás.